Zdar lidi, dneska si ukážeme, jak postavit katapult a jak se používá. Tady vidíte. A co budeme potřebovat? Vodu, repeater, nějaký blok, tlačítko, redstone, TNT a půl blok. Takže nejdřív si postavíme takhle 8 bloků, si myslím, nejsem si jistý. Asi ano, ještě, nebo 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A takhle. Taky. Dáme jeden nahoru blok. Pustíme vodu. Dáme půl blok. Redstone navedeme, takhle, sem dáme repeater a dejte to úplně na konec, tak, ne, sem ne už, a sem dáte tak redstone, tlačítko třeba. Jde sem. A teď kam chcete, aby to doletělo, tak pokud dáte třeba, dáme to sem, aby to mělo dlouhý dolet. Tak, a sem dáte TNT. A myslím, že bys to měl povést. A katapult. Tak, čus lidi, jak jste viděli můj nový katapult nebo vynález, který jste možná už viděli, ale prosím like a koment. Tak čus.